Takže ahoj, jsem Bela Mástra, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu vám ukážu, jak si stáhnout a nějak nastavit Fedora klient, abyste měli co nejvíce FPSek. A jestli se vám tohle video bude líbit, tak můžete zanechat like i odběr a bez dalšího obkecávání se můžeme na to rovnou vrhnout. Takže první, co potřebujete udělat, si ten Fedora klient vyhledat a stáhnout si jeho, pro jaký operační systém potřebujete. Legend jedno a Windows download a začne se vám to stahovat a počkáte, než se vám to stáhne. Až se vám to stáhne, tak na to jenom kliknete a nainstalujete si to. Když se vám to nainstaluje, tak se asi budete muset přihlásit. Potom tam máte hodně věcí na výběr, jako třeba verze a mody. Můžete si vybrat z několika modů, což tam jsou Fedora klientem daný, a to si tam můžete přidat svoje. Když to zapnete, tak vás uvítá tady ta nádherná zalagovaná animace. Teď si můžete vybrat single player, multiplayer nebo kosmetiky. Je to, že dám přepínat účty, nastavovat Minecraft a nebo se dívat do replay modu. Můžete si tady vybírat z hodně modu, který se můžete i různě nastavovat, ale nebudu to tu všechno probírat, to si můžete pak nastavit sami. A hlavně tady v performanci vypněte fast rendering a lazy jungle loading si dejte na high, abyste měli co nejvíc FPS. A use cooling si můžete nastavit podle sebe a dělá to to, že když to máte zapnutý a nehejbete se, tak se vám odnočtou všechny chunky, takže vám to nalaguje, když prostě jste pryč. Ještě si můžu dát třeba sumo, abych potvrdil, že Fedora klient je velmi dobrý klient na PvP. Ale podle mě je Fedora klient úplně overhyped, protože hodně podobný Lunar klientu, jediný co tam je jinýho, že tam můžete dávat vlastní mody. Teď si půjdu na mainland unboxing, abych tam ukázal, jak to jako s tím vypadá. Doufám, že ten týpek nebude vpotit jako antimraz. Takže já doufám, že se vám video líbilo, můžete zanechat like i odběr, jestli vám to pomohlo. A já se s vámi prozatím loučím, takže čus.